Ty vole, tohoto nejde, ale jako. Ty vole, oh, on mi zjebl, zmetek jeden! Ahoj, jsem Maki a vítám další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme po další době Murder Mystery 2, tím rozdílem, že tam je stále letní update. Měli jsme na to štěstí, ale zrovna tam padla nová mapa, takže si jdem zahrát. Minule jsme na ní štěstí neměli, já jsem hned tady na začátku. Oh. Fakt jsme ji neměli. Apartman. Ne, ty apartman, to je cool. Tak jsme ji asi neměli. No, co si budeme, pár her jsme si teďka zahráli, ale čekáme na Radikale, který mu to hrozně moc dlouho trvá. Takže ho, tuhletu hru si dáme bez něj. Fakt jsme to neměli? Mám takový... Ne, neměli, je to nový, tady můžeš plavat v bazénu, to jsem nehrál nikdy v životě. No to vím, no, to už jsem zkoušel. Nevím, mám takový jako dejavý pocit, že už jsem to asi někdy zapla. Nevadí, stává se. Vážně. Já si to ani neprojdu. To si děláš srandu, ne? Týpek zabíjí po tichu, takže... No, jako mě to došlo právě, že když jsem nic neslyšel. Ale já opět si říkám, jak to, že zase ty umřeš jako první? Já nevím, já jako na tom asi nějaký strašně divný štěstí a je to zrovna tehle ten týpek, co ti tam běží. Jo. Super. Takže čekám, kdy no, umře. Ale mám na to očividně fakt jako nějaký štěstí, že si většinou jako vůbec nezahrou ještě navíc, když je to vždycky jako nová mapa. Všimli jste si toho? Jestli to je ne, pravda. Tak vám to říkám já, protože my jsme si toho všimli, že na to mám fakt jako nějaký štěstí. Takže úplně super, ale nevadí no. Jak se zbraní nahoře? Jo, asi jo, nahoře na té střeše. Já nevím, jak vypadal, ale asi jo, že byl na té střeše. Ty chodíš tak blbě, že nevím. dobře, no já se nechci schovat, že jo, takže jako... A. Nikdo mě uvidí. jo, teďka je na střeše. Teďka je na té druhé střeše. Teďka spadl dolů, takže si dávej bacha. Je u bazénu. Jo, vidím něco. Bacha teďka jde směr k tobě. Ale on kouká po někom jiným, takže v cajku. Já jsem schovaný. No ale co? Já jsem si myslela, že už tam je halloweenský update, protože to si budeme, my to točíme 13.10. tak bych čekala, že už tam bude. Celkem jsem zvědavá, kdy ho vůbec jako vydají, jestli vůbec, jako asi ho vydají, jo, ale zase to nebude nic moc, že zase budete moc sbírat zase, nevím, pumpkiny nebo candysky nebo něco takového. Takže nic velkého to rozhodně nebude, ale chtěli jsme si to zahrát. To by byla sranda, kdyby ten update vydali třeba hned zítra, když my to teď točíme 13., tak mohlo by to bylo 14. Ale upřímně bych se ani nedivila, už se nám to párkrát taky stalo, že, jo, no. Že jsme točili nějakou hru a pak to jednou asi o dva dny později, že tam vyšel update, ne-li ještě ten, přesně ten další den a všichni tam vyšel nový update a blablabla a my. No ale my jsme to teďka točili, tak to nebudu točit hned teďka znova, takže kdyby vyšel teďka do pár dnů, tak to asi nebude hned další video z Murder Mystery, ale necháme si to třeba až právě na další dobu, kdy se to bude směřovat více k tomu Halloweenu, takže abyste se zbytečně neptali, i když hodně z vás se asi určitě někde zeptá. Ale ne. Momentálně asi umře v přímém přenosu. Ne. Teda, pokud se týpka trefí. Já jsem tak byla dokonce... Teďka se seknul. Yes. V lampě. Teďka tam byl nějaký bug. No nic, my jsme už hráli nějakou mapu a byla jsem tam jako murder. Ale měla jsem nějaký problém zabíjet lidi, respektive za boha, i když byli u mě, tak jsem se nedokázala trefit tím nožíkem. Nevím, jestli to byla chyba u mě nebo v té hře, nevím, ale přišlo mi to prostě jako dost divný. Takže tak. Oh, takže máme tady úplně klasický mapy, který známe. Jedno. Já bych dal hospital třeba. Já už nehlasuju. Já už nehlasuju. Proč už ne? No, že to nemá moc smysl, když tam jsou furt ty stejný mapy dokola. Chápu. Hele, já už mám konečně pistolku z eventu. Já ji mám teda taky, tuhle tu první. Dokázali jsme to, máme aspoň jednu věc z nějakého eventu. Gratuluju těm, co mají jako toho víc, jo, co si myslí, co si budem. Dost lidí se tady najde, kdo to fakt jako hraje. Takže tak, my takový nejsme. Takže to vůbec nevadí, máme teda hospital. Skvělý. A já si tady asi zajdu do šachty. A zatím půjdeme dál. Já myslel, a zatím se kempnu. Zatím se kempnu. Asi za chvilku bych to asi i udělala, ale nejdřív si tady seberu nějaký ty míče nebo tak. Hlavně 20 míčků, přesně tak. Přesně, ano, to je
důležitější než ta hra. Nebo spíš takhle, pro mě jsou třeba důležitější asi coiny, že bych si třeba chtěla koupit nějakou novou klásu na toho murdra nebo tak. To je asi pro mě důležitější a teďka mě svědí v oko, tak se musíme poškrábat a jdeme dál. Ježiš. A ah, chápu, já jsem se teďka taky poškrabal, nevím, jak mi to přivedla, tyjo. A vidíš. Tak jo, super, já jsem teďka v horním patře, tak... Já, uvidíme. Už někoho slyším. Už někoho slyšíš a nevím, kde to bylo teda, ale upřímně. Nahoře to bylo, v prvním patře to bylo. Okej, okay, já jsem teďka v šachtě. Celkem dost míčků tady je v těch šachtě, takže to je fajn. Ajaj. Takže tam někdo už střílí, ty kráso, se s tím někdo nemaže. A nebo se někdo bojí. Tak radši střílí. Ani bych se taky nedivila. Občas tam jsou... Ty vole, tady chcípla holka, blonděta. Jo, blonděta tam úplně rozcapená. A to... Takže... Zase mrtvej. Mě třeba mrzí, proč tady nemůžete jít třeba těma... těm výtahem. Že tam jako, že byste propadli a šli dál. Hele, bohužel. Nedokážu ti nic říct. Ale bohužel. Vím... Jediný, co ti říct můžu, je... Jseš vážně! Promiň, asi kdybys chodil, tak tě nezabiju, ale jak jsi tam hezky seděl. Já tak... jsem právě tam hezky seděl, že prostě takový to, jo, pohodička, jo, nic se neděje, pak někdo přijde. Hmm. Pak někdo přijde a je to Maki! Na zabití. Jo. Ježíš, nemůžeš ten nožík to vždycky házet trošku rychlejš. Mě to vždycky štve, jak to vždycky hází strašně pomalu. A ještě to tady strhne tady. No a teď nevím, kam šel. To nevadí. Necháme to bejt, jdem nahoru, tam prostě někoho zakuchnem, že tady máme. Ty bogo, to byl radikál. Já jsem nepoznala jeho skin. Ajajajajaj. Nepoznala jsem jeho skin. Super, tak zrovna, když je to mapa a on je Mordr, skvělý. A nevadí, ale pár lidí jsem si zabila, což jsem ráda, a Venda to nezjistil, což je taky dost divný, když slyšíte moji klávesnici. Já si myslím, že všichni z vás, kdo znáte moji klávesnici, tak jste to poznali, tak jsem ráda, že konečně mi vyšlo, že Venda to nepoznal. No, protože já jsem jí neslyšel, o to šlo. Tyjo, tak to je skvělý. No, jestli byste to neslyšeli, tak jsem ráda, i když byste to viděli, ale jsem ráda, že Venda to nepoznal, protože co si budem, proto většinou Mordr nehrajem, kvůli tomu, že Venda poznal, že jsem Mordr. Zmatek. Teďka už máme skvělý takový ten klid vnitřní, že už nemusím nikoho zabíjet, budu si jenom chodit. Vnitřní klid. Vnitřní klid, teďka jsem Kung Fu Panda, mám vnitřní klid. že Venda na nás nepřišel a já si můžu hezky tady sbírat věci. Typuju, že já si chcípnu zase opět mezi prvníma, což na to jsme už jako zvyklí. Tohle jsem nikdy nepochopila. Proč ten míč se sakra spawnuje někde, kam člověk se nedostane. Já vím, že už to říkám po několikátý, ale pokaždý se nad tím pozastavím, protože mi to pokaždý strašně udiví. A kde to je? Kde se spavnuje? Tady v takový tý zadní peci, když jdeš úplně dozadu, tak tam se prostě spavne míč a ty ho prostě nedostaneš, protože je vevnitř. Jo, asi vím. Jestli mi rozumíš, takže tak. Já se tady furt ještě obcházím, potřebuju hlavně míče. Já si myslím, že jako míče asi... Jo, už to vidím. Už vidím ten míč v tý peci. Jo. Jo, jo. To prostě nedostanete. Takže myslím si, že míče už asi nejsou zbytečný, protože se teda sbírám, radši mám sbírat coiny, ty jsou důležitější, jich dostáváte strašně málo. Třeba si říkám, proč se neudělal v Mordrovi, asi by to bylo jako jednoduchý moc, když jako vyhrajete, třeba jako jenom za výhru, jo, vyhrajete jestli v pozici šerifa nebo jenom Mordra, ne jako inocenta, to neberu jako za výhru, tak proč nedostanete i coiny, dostanete jenom jako, XPčka. Jako jo, no. Nebo XPčka jsou prostě k houbám, co si budem, sice je moc hezký, že tady někdo má ty vogo X100, ale super to, myslím si, že úplně jako je jedno. Ty peníze by byly důležitější. Buď někdo ještě nezabí, anebo má ninju. A je to Venda. Proč myslíš? Protože jsem tě viděla, jak jsi udělal pohyb rukou s nožíkem. Ale já mám kukýsku. Já tě stejnek nevěřím. Tak se podívej. No, nevěřím tě. Kde seš? Já mám kukýsku v ruce. Ne, já ti nevěřím, nejdu k tobě. Nevěřím. Má takový
A navíc byl strašně potichu, mluvila jsem jenom já, to se mi taky jako nelíbí. No tak já nevím, jako o to furt jedno, to samý, jako kdo má furt mluvit, že jo? Jo, furt má mluvit, aha. Jo, aha. To je hrozný. Hrozný. Vidíte, to zní strašně divně, že jo, že jo? A slyšíš snad, že bych zabíjel? Tady mi přijde, že jsem, je tohle ten kluk se vždycky sekne, si říkám. No právě, že nemluvíš, je to takový strašně divný. Ano, tady je mrtvý chlapec, Vendo. A já myslím, že zrovna ty máš toho ninju. Takže tady, něco nehraje. Jo, no, tady vidíš, že nemám ninju. Já to věděla. Teďka nemáš ninju a přitom jsem neslyšela předtím, že jsi někoho zabil, to je zajímavý. No nemám ninju, prostě ne. Tak, vážně, hezký, šerif. Vážně, radikál je tady schovan. Zakempenej nebo co? Zakempenej, ano. Teď už vylez, teď už asi možná jde tvým směrem, ano, a má taky kukýsku a žere jí a zrovna je proti tobě. No, jsme si tak třeba naplánovali, no. Jo tak, naplánovali, že byl jako šerif. Ano, nebyl. Ale dobrý, vůbec mi to nevadí, že jsem prohrál, hlavně, že jsem zabil Maki. Jo, ale já jsem na tebe přišla. S tím rozdílem, že jsem na tebe přišla, takže mi to, není to až tak takový, jaký by asi chtěl. No, krása, zase jsem innocent. A proč to říkáš jen tak jako z ničeho nic? Protože chci, abys to věděl. Ale předtím jsi to neříkala, no, to je nějak divný. To říkám teď. Dobře. Říkám teď, ale jinak to si budem, opět si budu stěžovat, já si vždycky stěžuju, to znáte, vidíte, už někdo střílí, nechápu proč. No po tobě, že jo? Ne, asi těžko. Vždycky si stěžuju. Že tady slyšíte, já chápu, že tady třeba v té hře je blbost slyšet nějakou hudbu. Ale třeba v tom lobíčku mi to hrozně chybí. Jo, tam by něco mělo být, no, to je pravda. Prostě hrobový ticho a vlastně jako když zrovna jste třeba AFK a je to Spider-Man. Když jste třeba AFK a jako nespektujete jakoby ty hry, daný, že prostě jenom stojíte a čekáte jako na další novou hru, že se jako nudíte v podstatě, tak by bylo hezký tam mít tu hudbu, že bych jenom slyšela ráda ty to střílení, sekání, jenom když spektejtuju. No jasně. Myslím, že tam hrozně moc chybí, ale... Maki? Maki, drž mi palce. Jdeš střílet? Já střílim, no. Tak se... Kurňá, no tak. Mám jenom fullback. To je zmetek, jak se máš trefit? Nemířit a střelit. No, mám dělat návnadu? Ne, to nepomůže. Dobře. Já stejně se to vykašlu. Než bych se k tobě dostala, tak jseš mrtvej. Ale on se taky neumí trefit, takže to je dobrý. Ty vole, tohle to nejde, ale jako. Ty vole, byl invisible! Zmetek jeden! Je tam zbraň. Je tam zbraň. Kdyby tady bylo prasklý sklo, tak si jdu pro tu zbraň, ale... Ona tam není, chápeme se, takže to musíme bejt. Ale třeba to někdo získá. Jenže bude blbý, když on se tady někde objeví a vlastně zbraně nezískám. Už ti někdo sebral. A možná Radikal sebral. Větší šance, že bychom zvítězili, protože Radikal aspoň umí od nás střílet. Trefit se. Takže teoreticky, když zůstanu v jeho blízkosti, tak je dost velká pravděpodobnost, že přežiju. A nebo taky mě nechá obětovat a pak mě teprve zabijem. Jo, třeba momentálně teďka. Radikale, máš dávno střílet. Ne, já jsem umřela. Jasně. Ne, já umřu. Ne, je Radikal umřel. Aha, on neměl zbraň. Ha, kdo jí teda sebral? Nějaký kemper určitě. Tahle ta holka ji určitě vzala. Ta tady jenom kempí a čus. Radikal mi dává ochut na sušenku. Super. Super, to jsem si vždycky přála vědět. Řekla bych, že Murder, ale zvítězí. Chvilku si počkáme a necháme si... Ano. Byla to ta holka určitě. A vyhrál. Gratuluju. Já si myslím, ale že tady bychom to mohli krásně ukončit, protože to nebudu prodloužovat. Počkáme si, až tam bude nějaký halloweenský update. Jsem ráda, že jsem si zabila Vendu, zabili zase mě, ale to vůbec nevadí. My jsme si zahráli i s Radikalem, což bylo důležitý dnes. A my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.